aktuálním Making of jsme se vrátili k jedné velké klasice žánru. V podstatě ona ten žánr spustila, žánr renderovaných adventur z pohledu první osoby, a je to Myst, jedna z nejprodávanějších her historie. Mám tady Pavla Dobrovského. Pavle, ty určitě o Mystu víš víc. Určitě ano, a budu zřejmě reprodukovat některé informace, které se diváci dočtou i v časopise Level v té naší už čtyřleté rubrice Making of, nebo jak to tehdy bylo. Myst konkrétně je z začátku 90. let a spustili ho bratři Millerovic, což byla taková podivuhodná sebranka bratrů, kteří si hrozně rádi hráli se surreálními světy a rádi četli takovou fantastickou literaturu typu Jula Verna a nebo magický realismus jeho americký. A oni se rozhodli, že udělají hru pro dospělé. Už předtím dělali hry pro děti, to byly virtuální světy plné pohádkových bytostí, kde ten hráč dítě procházel a zkoumal je, povídal si s nimi. A Myst vlastně byl prvním takovým pokusem, jak oslovit dospělé publikum. Proto, aby se jim to podařilo, museli vytvořit hrozně důkladnou historii toho virtuálního světa. Je tam popsána spousta knížek, smysluplnými příběhy, jednotlivé události jsou na sebe spojeny. A vlastně hráč se dostává do role jakéhosi cestovatele, dobrodruha v tajemné paralelní dimenzi a řeší nejrůznější rébusy a pucly. Jakmile ty rébusy vyřeší, tak může přejít jakoby do další dimenze a potom do další. Tuším, že jsou dohromady 4 a vlastně takovým zlatým grálem celé hry je osvobodit dva bratry, kteří jsou schovaní v knihách nebo jsou v nich jakoby uzamčení. A ku podivu jde právě o bratry Millerovi, o Randa a Robina. A oni udělali tehdy, kromě toho, že teda vytvořili tuhletu hru logickou vlastně, tak udělali hrozný skok v technologii, protože použili renderované sekvence, potom také i na videokameru nasnímané sekvence, a to se, přátelé, psalo rok 1993 a nebylo to nic obvyklého. A celá ta hra, vlastně, jak i sami můžete vidět, je složená právě z těch renderů a nebo z těch filmečků. Vypadají samozřejmě hrozivě v porovnání s dnešními, ale pro tehdejší uživatele, konkrétně pro uživatele Macintoshe a posléze Windows 3.1 a 3.11, to bylo něco neskutečného. To byl zázrak seslaný z nebe, protože tohle prostě neznali. Tohle nebyla ta 2D pixelovaná ručně udělaná adventura, ale tohle bylo téměř fotorealistické na svoji dobu. V podstatě, jestli si vzpomínám dobře, tak Myst byl takovou hlavní hrou, která prodala formát CD-ROM, že jo, tehdy všechno bylo ještě na disketách a CD-ROM teprve začínaly a Myst byl taková věc, kvůli které si lidé koupili mechaniku. Je pravda, že se to tvrdí, že právě Myst byl jedním tím důvodem, proč si lidé kupovali CD-ROMky. Pravda je taková, že zároveň s tím měli bratři Millerovic, kteří se snažili to na tu CD-ROMku narvat, velké problémy, protože průtok dat grafických i zvukových byl neuvěřitelně veliký a tehdy jednorychlostní CD-ROMky fakt neměly šanci ustíhat ten bitrate. Nakonec se jim to podařilo s použitím technologie QuickTime. A řekl bych, že mnohem spíš než prodávání CD-ROMek pomohla Myst právě technologie QuickTime, protože tam se jako na ní hodně upozornilo, čeho všeho je schopná a jak se s ní dá pracovat. Tady jsme se dostali už do jakoby jiné dimenze, odlišné od těch prvních záběrů. Je to taková viktoriánsky laděná dimenze. Opět jsou tam puclíky a tak dále. Myslím, že konkrétně v téhle té se autoři hodně inspirovali Tajuplným ostrovem od Žila Verna, což je vidět na celé stavbě tohohle toho domu, jakoby, že to jsou takové ty bytelné nábytky, ocelové stěny. A vidíte, možná z toho vycházel taky steampunk později. Je to určitě možný. Já bych dodal, že Myst, že nezůstalo tady u toho prvního dílu, ale v podstatě Myst je dodnes živou, nebo respektive takovou aktivní sérií ve smyslu, že měl několik pokračování a z nedávné doby si určitě vzpomeneme na 4. a 5. díl, to není tak dlouho, jsme recenzovali tu 5. Myslíš, Pavle, že i v současné době má tenhle systém možnost stále fungovat, oslovit, že to není vyloženě 3D prostředí klasicky, ale takové spíš jako renderované věci spojené s těmi hranými pasážemi? Určitě. Je to pro lidi, kteří nemají ve zvyku ve hrách běhat, střílet nebo řešit nějaké úkoly spojené s nepřítelem, ať už je v roli nepřítele ta nějaký enemáč a nebo čas. Tohle to je prostě proto, abyste si pomaličku v pohodě ty lokace procházeli, přemýšleli nad těmi jednotlivými hádankami a bavili se.